Jdeme na to! Podpoříme je! Pojď, Nikolás, pojď! Pojď! Pojď, Nikolás, pojďte, podpoříme je. Toto je koncert pěstí. Tady zpívaj pěstí. Coach is out. Druhé kolo. Jdeme na to! Pojďte, pojďte! Jdem. Wow, toto jsou tvrdáci, toto jsou tvrdí chlapi. Pojďme na to. Pojď, konec. Neuvěřitelný zápas, neuvěřitelný. To jsou prostě tvrdí chlapci. Pou! Neuvěřitelný! Jo! Díky!
V tomhle utkání KO vítězí Roh Červený. Wow! Díky moc! Karle, díky, že jsi přišel. Paráda. Karlo, jsi neuvěřitelný.